Dragon's power of illusion comes from ravens. Allowing the ravens to break his magic seal. Show me what you have seen, Truth. How's it her? Look how much it's changed. Musím asi nahoru. To je jasný, že se něco pohnulo. Možná to odemklo, jako nechtěl by tam přijít, že dveře nic. Bro, what the fuck? Proč to září? S tím se dá určitě interagovat a já nevím jak. Ale nevadí, nevadí. Tak otevřem, ty kokos, sejdu jsem na držku a můžem to vypadat. Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the window. Jo, chytu to taky, za chvíli umřu. Looks the same, but feels different. An imposter world. Je to div? No. The forest itself. Je to velký div. To je zvaně Jiggery. Běžíme dál. Já, takže nahoru se nám budeme potřeba dostat, asi předpokládám. Ale než tady prostě naskrnout ty dveře, aby jsme mohli otevřít. Já si chápu správně. It's not safe. Don't listen to them. Listen, don't. To break the seal, align the ravens with the mark of Valravn. Jo, takže to je jasný. To svítí, to je jasný. Ej, ale šutr mě nemusí blokovat. Mě zároveň se dělá tohle, jako když jim čas projde, jestli se mi to čas uloží nebo něco. Tady na druhou stranu, nevím. Vůbec netuším, co to dělá. If you hear the song of Valravn, follow it and it will lead you to him. But be aware of his illusions. You can't always trust your eyes. Zase nám pokusnout, otazník. Běžeme sem. Ožičko. Ožičko. Zas tady? Tady to bylo tady něco zajímavého. To je asi nic. Já jsem nějaký dířka, můžu otevřít. Ne, nemůžu. Aha, OK. OK, to není dobrý. OK, OK. Trošku los, lehce, jako decentně hodně. To se mi blokuje shooter, chápu. Ale to bude určitě formovat to, co já potřebuju, ale potřebuji zjistit, jak se tam jako mám dostat. Jo, to bude formovat tuhle blbost, ale musím se dostat nějak z té strany. Chápu, chápu. Ale jak se tam mám dostat? A předpokládám, že musím tady nahoru. Jak je tam ta louč? Ale jak? To mě taky upřímně zajímalo. Třeba se u mě nějaký žep, ta sakra opice, která je slepá. Hm.
To asi není dobrá hra pro můj mozek, který se mnou nespolupracuje. Ale... Ok, tak já jsem na chrát opice, chápu. Takže tady jsem se tím pádem měl dostat. Nebo ne? Co se stalo? Tehdy jsem zmatený upřímně, lehce, decentně. Tady dolů asi? Tam se dá dostat, takže tady běžím. Dobře, tady asi. Jo, tady. Není nikam moc. OK, OK, takže furt rovně půjdu. On tomu ver, že jsem lost. Poznaj, kde jsem. A tady asi nepotřebuji, co? Ej. Some like truth become gout in search of penance. Others. Dobrý, ale jak to otevřu ještě do ty dveře, já? Výška. Dobře, kdo ví, co si budu muset, co tady se pak budu potřebovat, abych se tam dostal. Jo, tam je ten jeden, takže tam nepotřebuji. A ty tady vylezu tady nahoru. Asi, nevím. Uvidím. Sup. She can get up now. She can get up now. What's happening? She can get up now. She can get up. It must be magic. Dark magic. A trick. Val Raven. Val Raven. How can she get up? It's him. Co to právě stalo? Ta hra asi se mnou hraje, ty kurka. Rozumím, co se děje. It's a trick. She's doing it on her own. He's not tricking her. It's magic. It's an illusion. Illusion. Dostávám celkem od té hry pojeb, co si budem. Tady nahoru tím pádem, tady už to dá tím pádem všechno smysl. OK. Já se dolů. Jasný, jasný. Zatím všechno dávám. Akorát jsem tady jako by iluzován, bych to tak nazval. Vůbec nevím, co se děje. Takže... Sranda. Pojď mi, otvor. Let it go, roll down all the windows.